V neděli 23. listopadu se konala v galerii Luhačovické Elektry vernisáž výstavy, jejíž návštěvníci se tentokrát neetablovali z řad milovníků umění a umělců samotných. Většina z návštěvníků byli bývalí i současní sportovci Luhačovic, poněvadž tato výstava byla uspořádána k výročí 110 let Sokola a tělovýchovy v Luhačovicích. Významnost této akce umocňovala také účast nejen starosty Luhačovic Mariana Ležáka, ale také hejtmana Zlínského kraje Jiřího Čunka. O výbornou náladu se starali děti z Malého Zálesí a návštěvníci vernisáže mohli se skleničkou v ruce vzpomínat, jak se sami zapsali do velmi úspěšné sportovní historie svého města. 110 let je obrovská délka časová. Já bych chtěl především hlavně všechny pozvat, aby se přišli podívat, co těch 110 let obnáší. Jsou tady současné sporty, jsou tady sporty, které již zanikly. Berme to tak, že od roku 1909, od listopadu, kdy vlastně byl ustavující sněm nebo ustavující schůze Sokolu, tak od této doby se vlastně datuje ta historie všech těchto sportů. Takže určitě to stojí za vidění. Jsou tady jak momentky historické, tak momentky současné, popisy, jak to fungovalo, jsou tady oblečky, figuríny, jsou tady artefakty, jako jsou poháry, medaile. Důležitým bodem na vernisáži byla také zmínka o významné insignii luhačovického sokola, a to o sokolském praporu, který toho od roku 1909 hodně zažil a jeho oprava je nutná. Cena této opravy se odhaduje na 100 000 korun. Založili jsme kasičku, do které je možné vkládat dobrovolné vstupné. Ten prapor si vyžaduje rekonstrukci. A my to dobrovolné vstupné chceme použít tady na tu rekonstrukci. Řešíme to jinou formou, jedně formou toho dobrovolného vstupného, protože je to problematická záležitost. Takže já jako současný starosta si dovolím si tam vložit na prapor. Děkuji vám. Když si vezmeme, že těch 110 let během té historie vstupovala do toho první světová válka, druhá světová válka. Během druhé světové války ten prapor musel být zazděn, aby ho prostě nenašli fašisti. Tak je to asi jeden z nejzajímavějších artefaktů, které vůbec se z hlediska sokolského na Moravě nachází. Na výstavu úspěchů luhačovických sportovních oddílů a své bohaté historie vás Teje Sokol a Teje Slovan zvou až do 17. ledna.